bez energie. No, tak to se mi povedlo. Tak. Raději budu pokračovat, než se někde zaseknu zase. Sehnat nějaký flašky. Tohle se tady dá projít. To nemá smysl. Tak doufám, že to přežiju. Tu flašku sebrat. Dvě flašky dokonce. A to potřebuji zlodějku. A další checkpoint, takže to je oživí snad. Zpátky hezky. Tak je to lepší. To nebylo pěkný.
zkuste na mě koutálí. Češníci jsou nejhorší. Tak pojď. Puzzle, jo. To už nestačí, ne? Druhá. To bude hodit. A jak se tam dostat? To není dobrý, to není dobrý. Bylo těsný. Vy jste mohla přestat houpat furt. Tak. Skvělý, to je pryč. To vyjde. Mluví. Nejlepší. Vyčka energie. Jo, co bude hodit? Teď hlavně nespadnu dolů zas. Jedem. Ještě jednou. Hop. Kdyby se hodil. Dolu nejdu teda. To nemělo smysl sem jít. Energie by se fakt dostala. Špatně samozřejmě.
Look at that! It must be the tomb! Yes, you are correct. This is the tomb of the Guardian. It has inscriptions all over it. Hmm.